Čaute, já jsem Dominik a vítejte u Let's Play na hru Dead Island a jsem tu s Danem. Čau. S kterým budu procházet vlastně celou hru od téhle první kapitoly až vlastně po konec a bude to vypadat tak, že vlastně budeme hrát jenom ty hlavní úkoly. Což bude hodně zajímavý. Takže vezmeme tady ten první. Kdyby si šel do toho kruhu. Name's John Cinnamon. I don't know who you. Okay, what the hell? But first off, we need an access code. Nari, může mít. Já mám jít vlastně po těch schodech, což. Přesně. Tu někde bude můj miláček. Nahoře jo. Bude. To ani ten koš mi nenechá vybrat. No já jsem vás dětkoval, ale v podpatkách všechno, co ty dokážeš, udělám líp. Ale. Tady není. To tady není. Hej, dej mi tu trubku. Já chci tu trubku. A oni má tady náhlady. Tady jsem trubku. Tu je tady jich jako nasrát. Tady máš Auschwitzový kladivo. Wow. Kde? V tom baráku. Tam zatím bylo přesně tam. Já jsem se tělek, ty vole, fuj. Ty vole, čůro, jak se se mnou plazil, ne? To je spíš to tak brát. Ale koukej, jak Aziatkovi vyrazí dveře, skoro. A teď, ty vole, jo! Hele, bedna. Na podruhý. Velká baterie. Bedna nejde odevřít. Se pro ní pak vrátím, ty. Stane tam bude. Karkas. Ari, může mít. What's in here? Tak to tam klidně nech, ty vole. Oh, what the fuck? Oh my god! Ale hned na poprvý, jo. Já zapnu rádio. Já myslím, že už je mrtvej. Ne, není. Kde je ta karta? Tady. Mám ju. Tady je peníženka. Nahrávka. This is Roger Howard on a special assignment on the island of Banoi. Investigating illegal logging. Oh, clear cutting that's not only damaging the ecosystem here, but costing the people of Banoi millions. I've been told that my life might be in danger as those behind this illegal activity will stop at nothing to protect their criminal enterprise. Ten mě tady mluví ten, jo. Mě taky, za chvilku skončí. Tyva, jak jsi to přeskočil, já jsem se tady bugnul. Dobrý. Váně, tyjo. Jsi pařané, tyjo. Hej, ale ať zavři kušnu. Ahoj, už. Tady jsme byli? Ne, ale už běží. A nevím odkud. Tady! No to seš ty, vole. Jau! To je sračka. Pojď dovnitř. Já nevím, kde jsou, vole. A ještě jeden. Ne, to nezabíjej, vole! Já zabijím jenom tohle.
No dobrý, čum na ní. Ten týpek měl asi zombie folie, vole, nebo já nevím. Já si s ní trochu užiju, počkej. A? Jo, pojď tě. No jo. Ještě u toho hraje taková krásná hudba. Ty vole! Ty jsi fakt ale hajzl. Jaký chybí hlava. Já jsem si chtěl užít, tyjo. Dobrý, může mít. Ty vole. A bedna. Chabí páčidlo. Chabí páčidlo, já potřebuji. Ty vole. K tomu může tady mít. Hraje taková krásná hudba. Může mít. Erotická a ty úplně i vypneš? Tvoje chování se mi jako vůbec ale nelíbí. Ty se, pachni se píku. Ještě vstane. Tak ho nech ležit. Můj miláček tady není, ale to se mi to jako taky veselí. Looking like a motherfucking postcard. Vem, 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 běžím, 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 běžím. No se ty vole. Ty mě asi lem. Jsem tady bez tak dří, vole. Uprava hřeb. Dobrý. Tak pojď zpátky do kruhu. Já si jdu pro baseballku, počkej. Mám rozbitý kladivo, vole. Ne, nůž, mám nůž. Včera tam byla baseballka. Včera bylo. Pojď sem. A já? Boha moje. Teď můžem dostat další úkol. Ježišmarja, nech tam tu plynovou bombu. Koukej. Já jsem slyšel, jak to sbíráš, vole. Ten blbeček, ty vole. To je možný. Ztraceno $19. To mi zaplatíš. Dělej. Dlužíš mi $19. O, to jo, ty sranda. Dělej, pojď. Potřebuji to. Nápoje. Ale tady jsou. Easy. Já se kouknu na tu krásku v tom. To jsem čekal, co? Ahoj za to! Počkej, já otevřu a koukej, jo. Nezabíjej ho, jo. Koukej, pojď se podívat, tady je. Já jsem chtěl teda jako hned zavřít, no dobře. Tady máš unavující páč, no. Já nechci. To je to tady. Pro šatry. Odevři. Peněženka. Fak? Kdo si může zapomenout peněženku v převlíkárni? Já bych věděl. Asi možná. Při zombie apokalyps. To je sranda, jak vždycky odletíš, ty vole. Kopanec do hlavy. S výskokem, jo, koukej, počkej, nech jí, no, ne, nezabíjej. Je pod autem. Ať se postaví, jo, a koukej. Pojď dál, ať nejde, pojď za mě, jakože. Ona půjde asi na tebe. Ježiš, tyhle,
Dávaj, stará babka. A nezabíjej, a koukej, jo. Hoja! Sakra. Jo, teď se to povedlo. To je ninja. You wanna come with me? Řebíky. Běžný potápěcký nůž, ty. Izolační páska. Drát. Myslím, že není vás. Vytvořit. Nic, ty. Nemám hřebíky. Vytvořit. Už mi chybí jenom opasek, cirkulárka, kovový šrot a baseballka. Fakt? Na rozparovače. Já potřebuji další zbraně, už jsem ji zase rozbil, ty vole. Já tady mám, ty vole, krásný nůž. Já už chci katanu, ty vole, už se na ní těším. Vole, na katanu vlastně je tady podobný něco katana, velký zašít, co se to jmenuje. Hele, běhači. Běhači. What the fuck? Tady není. Tak on je tady. Bom. Jich do tebe, a zavří. No, zase jsem rozbil zbraní, vole. Čekaj, je tam peněženka, vole, to nemůžem nechat. Já nemám zbraň. Ten má krásný úsměv, ty vole, ču na něj. Ale běhač, běhač. Já nemám. Ale už běží, už běží, už běží. Pojď a s výskokem. Jdi do něj s výskokem, jako já, hele, kukej. Dřevená deska. Mám jí. No já je potřebuju, vole. Cože ty potřebuješ? No dřevěnou desku. Já nemám zbraň. Prd, ty vole. No, ne, ne. Nějak tě odpálil. Ty co, nezá... To? Tam jo, jsme, pojdem tam, to jsme ještě nebyli. Možný, že jo. Proč křičíš, help me, prosím tě? Já? Tohle tam jich jak nasráno. Pojď, jo, pojď. Počkej si. No, běž první. Jejich líheň, bang, vole. Bang, vole. Ty vole, tady chyle hovado. Tak koukej, jo. Bang, vole. Pojď, ty vole. Bang. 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 Pojď, jsou na zemi. Prosekej je na podrč. Nemám výdrž. Čekaj, až se dobije. Bang. Bang. Dobrý. Ty jsi nějaký velký chlapče. Asi moc steroidů. To je sypač, to je sypač, typický sypač. Teď by můj nůž. Bum. Osobní ID. Cože? Našel jsem nějaký osobní ID. Ale jídlo v plechovce, za to dostanu prachy. Jsi proved. Jsem odletěl trošku. Jsi hodil molotov? Ne, bouchnul jsem tu bombu. Jo, takhle. Já nemám. Surprise! Zase, já zase nemám zbraň, ty vole. Ale tady padlo. Tam už se dál nedostanem, ne? Nem. Navující potápěcký nůž. Víš, co je to?
Počkej. To to přeskočíš. Tady nic není, ale ne, potom už. Hej, dej mi nějakou zbraň. Bys chtěl, víc, jo. Já žádnou nemám. Fuck. Teď musíme po pláži. Už jsem skoro tam. Tady je. Takový kopanec, tyve. Tady je něco, kromě alkoholu. Asi ne. Tamhle jsme nebyli, ne? Nebo jo, tam jsme... to je jedno. To vyčistíme. Ne, dej mi něco. To jsi špičů, zvore. Mám jenom pádlo. Máš jenom pádlo, hele. Tohle můžu dát. Tohle můžu dát. To je zrezavého trubku, nechci, to se zničí hned třikrát bouchneš. A máš spolu. Nic jiného nemám. Dobrý, počkej. Počkej, tak. Dávaj inventář. Jíčko. Dobrý, jdem. Tady bude zase jak na prdíno. A co ty tamhle takhle se procházíš pod tím slunečníkem? To je parchant, jde ho zničit. Dobrý. Tak jdem. Dejte, budíček. Za tebou, vole. Už jo, ne. Dobrý. Jdeš? Co tam zase vymýšlíš, ty vole? Cože? Co tam zase vymýšlíš? Jak tě zabít. Jo, no. Ale! Vyšer se na to, ty vole, už. Já se pak zase objevím úplně vzadu, že jo? Ty jsi fakt idiot, ty vole. To jsi proved, vole. Ty jsi mě zabil. Já si tě mohl zabít, ty jsi byl dál. No, a teď nemám zbraň. Máš ji tady. Hej, v pohodě. Dominiku. No. Máš ji, prosím tě. Co by si bez mě dělal? To no, já si. Já vím, že ty jsi spadnul z schodu, ty ne? Ne, asi. Nová úroveň. Už si můžu vzít boxera, konečně. Dělá, ty jo. Dobře jí dostal. Pojď, Dominiku, víš, co tam je? Víš, co tam je? Nalákej je uteč. Se jich nebojím, bo. Dobrý, tak jo, tak to otevři, já to po něm hodím. No musím. Já bych spíš měl být, ty vole, expert na demolice, vole. Dobře, házej. Házej, házej už. Fuck! Ty se netrefíš. Jo! Kde je? Jo, no, mrtvej. Ale kam odlít? Já, tady. Kde? Tady. To není on. Tady. Kde? Máš na ně, v něm něco? Já ho nevidím. Ukazuje ti to něco? Ne, ho ani nevidím.
Tak jsem pojď, vole. Počkej! Dělej, přijmi to! Aha, to řekneme. Jo, nový boxer, jo. Tak já ho nepotřebu. Počkej, takže inventář. Můžu mít... Opravit. Kam utíkáš, vole? Ty vole. Musíme to vyplnit ještě tam, vzadu. Já vím. Energy tank? Jsou tady nějaké součástky? Nejsou. Já nemám peníze. Já taky ne. A ty už to tam pleníš, jo? No já už to tady řeším. Koukám. Tady já se tělek, ty vole. Fuj. Proč mi nesvítí baterka? Já nemám baterky. Rozsvíť. Tečkem. Fuj, ty jsi hnusnej. Rozsvítím tečkem. Tady svítí.